Parnell Caronová, Lloyd Jones. Spíš než to páté místo jako takové je důležitá vzdálenost Němců od párů před nimi. Tam je Riazanová a Angličani a je to jenom tam bod. Je to blízko i k Britům. Jsou ano. To dva body k Britům, konkrétně bodík od Rusů. Takže zůstávají ve hře o medaile Němci. A volný tanec by měl být jejich silnou disciplínou. Parnell Caronová, Lloyd Jones. U nich by to spíš mohlo být naopak. I když je pravda, že v posledních letech na soutěžích si obvykle trošku polepšili v volném tanci. Parnell Caronová, Lloyd Jones. Francouzsko-velšská dvojice v barvách galského kouta. A pár, který předvedl hodně rozdováděný Finstep a vůbec celý ten program meziválečný na hudbu Cola Portera. Možná rozdováděný až k místy určité neukázněnosti, která pak vede k nepřesnostem, k drobným chybám a ke snižování technické úrovně. 5¾ bodu neoficiálně, jak vidíte i sami, i když se ta známka za techniku zdá se možná bude trochu zvyšovat, možná ne. To je veliký odstup. Nakonec oni měli v obou těch pasážích jenom dvojky. Třeba i ten náš pár, který je tak vzadu, měl trojku. Takže tam bylo, já myslím, že tam bylo takových drobných nesrovnalostí, trošku neunizon a kromě toho mně se to čokto moc teda nezdálo, že nebylo správně v hranách. Ta jedna taky velmi sledovaná figura, teda krok z toho tance. Se podíváme, mně se líbí právě, že dávají třeba ty nohy. Tak bohužel to jenom malý kousek.
špilbandovská zvedačka. Ano. Ale ten dopad, ona třeba měla velmi hezkou fajfku, což já také nemám ráda při tom výjezdu. Trošku mě tento pár zklamalý. Bylo to dobré, ale jenom dobrý průměr. Čekala jsem od nich víc, protože zastupují vlastně první francouzský pár. I myslím, Barbara není nějak nadšená podle výrazu. Ale tak, jak jsem říkal, mají opět šanci zlepšit se v té druhé části. To určitě pohledné to bylo. To je volná disciplína, nesvázaná tolik pravidly, by jim mohla vyhovovat. 56, 35 až 7. místo. No a jen tak, že se vyjdou do první desítky. No tak oni loni byli taky desátí, pokud si vzpomínám, takže obhájí loňské místo a nejdou dopředu, což ale odpadly jim dva, odpadly, ano, takže chtěla jsem to teď namítnout, ale dva přední páry jim odpadly. Ale když se tak dívám, oni byli pak devátí v krátkém tanci, ve volném tanci, tak se tedy skutečně zlepší i letos.